Čau tradere, vítej na kanále AA Trader. V dnešním videu si klasicky rozebereme graf Bitcoinu. Podíváme se na tenhle ten můj neúspěšný setup, ztrátový. Pak se podíváme na setup, který mám aktuálně připravený. Ještě teda, abych se vrátil k tomu ztrátovému, tak tam se podíváme, jak se to dalo udělat líp a na co si třeba příště dát pozor. Uh, pak si probereme ten setup, který aktuálně mám připravený a zase si řekneme nějaký můj aktuální bias a očekávání prostě toho budoucího vývoje. Takže začneme začneme tím shrnutím, jak jsem teda očekával ten vývoj. Když jsme byli někde tady v těch místech, tak tím, že my jsme tady vybrali likviditu pod tímhle s tím předchozím low, u téhle z té range po dumpu, která vlastně tady máme dump, low, vytvořili jsme high, pak jsme vzali likviditu pod tímhle s tím lenským low. Tím pádem očekávání aktuální je, že jedeme sem, tady do těch úrovní vzhledem k tomu, že tady mi to ujelo, já jsem se tady na to podíval, že jsme byli někde vejš, takže tady mi to ujelo, tady jsem long nebral, tak jsem do toho chtěl naskočit později. Později e, znamená někde z nějaký ideální úrovně, což když se podíváme, jak to tady vypadá, tak na to asi hodím 15, tak tady máme tenhle ten gap, tenhle ten gap a tady sice je taky gap, ale ten nás nezajímá. Proč? Protože když si natáhneme Fibonacci o retracement, tak tenhle ten gap je v premium a v premium zóně a my nakupovat v premium zóně nechceme. My chceme gap, který je tady pod těmi 50%. To znamená buď tenhle a nebo tenhle. E, když teda ta cena vyklesala, tak já jsem měl v plánu já jsem měl v plánu longovat tady potom, co zasáhneme gap a přijde z něj reakce. Potom, co přijde reakce, tak jsem chtěl longovat Reakce pro mě znamenala, dával jsem to večer na Discord, že chci longovat po breakoutu Market Structure na 3 minutě nebo 5 minutě. To znamená, že když se podíváme sem, tak když se podíváme na 3 minutu, tady já ještě, zaznač, já ještě zaznačím, pardon, zaznačím ten gap, jsem zapomněl. Eee, tady nahodím ten gap, nebo on to byl vlastně na 15, jo, stejně to je stejný, tak na 15, stačí nám tenhle gap, protože z tam toho nepřišla reakce. No a teď, když se podíváme na tu trojku, tak tady vlastně, když jsme zasáhli ten gap, tak pro mě, mě přišlo upozornění, že chci teda vstupovat do pozice na základě breakoutu market structure nahoru, to znamená, že ve chvíli, kdy tady přišel breakout tohohle z toho high, které vlastně předcházelo, tohle je high, swing high, které vlastně předcházelo tomu výběru té likvidity a zásahu tohle z gapu. To znamená, že tohle z high já chci vidět překonaný, tady můžeme vidět, že jsme to propálili dokonce i nad tohle z high, takže to je za mě dostačující, no a tady vlastně to bylo na vstup do longu. I když po tomhle průpalu bych to asi e, bral pravděpodobně zase buď na equilibrium, protože tady máme zase nový gap, nebo bych prostě počkal jenom na nějaký lehký propad a vzal bych to na long se stopkou tady pod tím. Tím, že mě to ujelo, já jsem si toho všimnul, až když vlastně jsme byli někde tady, jsem to na to koukal, že jsem zrovna někam jel, tak jsem právě říkal, že dávám limitku na vstup sem. Proč zrovna sem? Tak vlastně, když se podíváme na pětiminutový time frame, tak já jsem si dal tu limitku na tohle swing high, to znamená, nebo já jsem to dal o něco níž, bylo to 970, tak tady, ale jakoby plán byl, plán byl tohle high. Proč tohle high? Protože jsem očekával, že když jsme to tady breakli nahoru, tak že pokud nastane pullback, takže bychom se odtud mohli odrazit a pokračovat. Tím pádem pro mě tenhle ten breaker block takzvaný byl nechci říct startovní pozice, ale byl, byl, to pro mě signál k longu. Tím pádem jsem měl připravený teda long tady, já jsem si to dal o něco níž, aby jsem tam měl lepší risk rate ratio, s tím, že teda tady máme zase gap, zase, když si natáhneme Fibonacci retracement, tady můžeme vidět, že máme equilibrium tady, to znamená, že splňujeme podmínku, že jsme vzali likviditu tady, zaplnili jsme gap, na vysokým timeframe jsme vzali likviditu tady tím low, to znamená tady, to znamená, že na vysokém time frameu jsme vzali likviditu, breakli jsme nahoru, pak přišel pullback, zase, když se podívám na ten pullback, natáhnu to odtud sem, sem, hodím si tam tohle Tady můžeme vidět, že krásně jsme zasáhli 0,705, což je optimal trade entry. Optimal trade entry je pro nás tahle zóna mezi 7,86 a golden pocketem. To znamená, že další konfluence na vysokém time frameu máme pullback do optimal trade entry zóny, s tím, že tady jsme teda na nízkém time frameu zase breakly, to znamená, že já jsem čekal na pullback, nastavil jsem si limitku tady na tohle z toho high, na ten breaker block a čekal jsem na pullback do tohle z toho, do té discount zóny a poté long s targetem, s targetem, první jsem dával vlastně sem, abych to měl, abych to měl jakoby jistý, proč jsem dal takhle krátký target, bylo to z toho důvodu, protože Uh, protože jsme uh, celkově ten bias, celkově ten bias aktuálně je bearish, protože, jak jsem říkal, tady máme tuhle tu bílou linii, to je daily high, nebo já to ukážu rovnou, takhle, ať to zase, je to nějaký pomalý sakra. Uh, tady máme, tak, teď tady máme daily high, tady máme weekly gap, ten, ten jsme si ukazovali i včera, Vzali jsme likviditu, přišel breakout market structure na hodině, teda na hodině, na daily time frame. tady máme swing low, které jsme breakli. tím pádem aktuálně jsme bearish a můj bias je aktuálně pokračování dolů. Vzhledem k tomu, že já jsem tradoval nebo chtěl tradovat proti svýmu biasu, tak jsem e, chtěl kratší target, aby jsem bral na jistým targetu první profit. To znamená, že tady jsem měl první, pardon, až tady, ale... Původně by to bylo tady, vzhledem k tomu, že takhle jsme byli, jenže my jsme pak tam vystoupali ještě vejš. A tím pádem, když jsem to bral na limitku, tak jsem si dával první target zde. Takhle jsem uvažoval. Takhle vypadal ten setup. Vlastně první, první zásadní úroveň jsem chtěl brát tady, target, pak přesouvat stop loss plus do plusu a další target samozřejmě tohle 100 high, to máme zase nějaký hodinový high a pak samozřejmě tady to, což je range, range high. Takhle měl vypadat ten setup s tím, že e, proč teda ten target tady, jsem říkal kvůli tomu, že je to proti tomu vajasu. Zároveň, když si dáme 15, tak tady můžeme vidět. Tady můžeme vidět. Gap. Tady máme zase ten breaker block, který se překrývá s tím gapem. Tady máme swing high, swing high, swing high, takže nějaký high, kde je likvidita. A proto jsem chtěl brát ten target už tady, protože jsem očekával, že teoreticky pokud vystoupáme sem, zasáhneme tenhle ten gap, breaker block, euh, likviditu vyberem, takže bychom se mohli otočit a pokračovat dolů. Proto ten target takhle blízko. E, to je za mě podstatná věc, jakoby proč, e, proč koukat na ten bias, protože samozřejmě my můžeme, mít, my můžeme být bullish, nebo v našem případě můžeme být bearish a otevírat, longa, euh, otevírat longy, ale e, nesmíme, nesmíme jakoby, nebo takhle, musíme počítat s tím, že tím, že jsme bearish, takže pravděpodobně nebudeme brát likviditu nad těma velkýma highs, v našem případě hodinový highs. Protože pokud máme pokračovat v trendu, tak pravděpodobně nebudeme brát ty highs, které jsou prostě signifikantní, jsou na vysokých timeframech. Protože právě máme ten downtrend, tak počítáme, že prostě budeme si to pinkat furt jakoby níž a níž, že nebudeme brát ty předchozí highs. Proto je potřeba v takových případech brát gapy jako targety, nebo nějaký první úrovně likvidity, které jsou na nižších timeframech. V našem případě to znamená tady ty highs, protože tady máme highs s likviditou na nižších timeframech a tady máme teda to high time frame, nebo je to prostě hodinovka. A pokud máme jít pokračovat jakoby v tom trendu na 4 hodině nebo hodině dolů, tak my pravděpodobně vezmeme tu likviditu tady, ale už se nedostaneme sem a tím pádem, proto ten target takhle blízko, protože e, máme prostě downtrend a když obchodujeme proti tomu trendu, tak prostě targetujeme likviditu na nižších timeframech, případně právě nějaký imbalance, který e, pravděpodobně by nás mohli otočit směrem dolů. Tak, to jenom k tomu. Teďka teda, když se vrátíme, já zase vypnu ten replay mode. E, když se vrátíme zpátky, tak tady jsme teďka byli. Tady vlastně e, jsme vyklesali, boom, pak konsolidace, vzali jsme likviditu, tady, teď nevím, jestli jsme zasáhli, zasáhli jsme i tenhle ten, tenhle ten breaker block, přišla impulzivní reakce dolů, no a já jsem vlastně tady bral teda ten long na limitku, který byl z té úrovně 970, 40970, s tím, že teda stopku jsem měl tady pod tím low. No a když se podíváme, tak tady mě to vykleplo a pak jsme krásně, krásně dorazili až do druhého targetu. Což je škoda, ale jak se to dalo teda udělat líp, tak za mě uh, asi, asi bych neměnil ten setup, který jsem šel. Ten prostě do toho bych šel i příště, kdybych viděl tenhle ten, uh, tuhle, tu price action. Ale co se dalo udělat líp, tak se dalo udělat to, že potom, co jsme teda zasáhli tady, i ten stop loss, tak tady můžeme zase vidět další jakoby konfluenci. Vybrali jsme likviditu, přišla reakce, boom, breakout, tohle, to, no, ono to, dám to na pětku. Tak, tady máme to low, které vzalo tu likviditu, které mě vlastně vystopovalo, tady máme poslední swing high, tím pádem ve chvíli, kdy nastal tady ten breakout, tohle z toho swing high, tak za mě se dalo obchodovat nějaký pullback. Protože zase přišel breakout, výběr likvidity, tím pádem kouknem, tady máme gap, tady máme gap, zase, jak teďka natahovat ten, ten retracement. Tady když se podíváme, tak tak to vlastně nevychází a neměli bychom tu discount zónu, discount zónu právě tady. Jsme v premium zóně. Jenže tohle to za mě není dobrý koukat, nebo není dobrý si za mě natáhnout ten uh, Fibonacci retracement takhle, ale takhle z, téhle z té úrovně. Proč? Protože tady máme nějaký pohyb dolů, který zase vzal, nějaký, vzal nějakou likviditu, nějaký swing low, a odtud přišel ten impulzivní pohyb nahoru. Takže tohle toho, odtud sem, je vlastně ten jeden jediný pohyb a když nastane ten pullback do toho gapu sem, tak to je přesně to, co mi stačí na to, abych já šel do toho obchodu. A když se podíváme zase na to, jak to tady vypadá, co tady je vlastně za konfluence, já to vyčistím a nechám tady jenom tohle, tak zase, equilibrium je tady. To znamená, že jsme pod. To znamená, že můžeme longovat. Tady máme gap, zase, zásah, krásně dodržený. Tady, tady máme náš breaker block, to je vlastně ten pohyb nahoru, po kterém přišel pohyb dolů, který vzal likviditu, po kterém přišel impulzivní pohyb s gapem nahoru. E, doufám, že je to pochopitelný. Prostě breaker block je poslední pohyb nahoru, který předcházel to, tomu pohybu, který byl dolů a vzal likviditu pod nějakým swinglou. Ve chvíli, kdy nastane tohle, tak potom, když přijde impulzivní pohyb, který breakne tohle z toho high, a vznikne tady gap, tak tady to se pro nás stává breaker blokem. Protože už z toho názvu máme break, máme vý, jakoby výběr likvidity, impulzivní pohyb nahoru, který to breaknul. A ve chvíli, kdy to takhle breakneme s tím gapem, tak tady prostě to se na, pro nás stává breaker blokem. E, to, jak funguje breaker blok, e, jsem dělal myslím, tutoriál. Je to na Discordu hozený, takže kdo by to chtěl nějak do detailu, tak se může podívat. E, každopádně, tady máme zásah toho gapu a odtud se dalo longovat zase normálně přes limitku, s tím, že teda limitka, dejme tomu na začátek toho bloku, tady stop loss až pod tímhle s tím swing, low, není to úplně nejkračší, ale za mě, za mě furt pohodě, no a target, target asi tady, protože na tohle místo se ten target nevyplatí. No a takhle se to dalo hrát. Případně ještě další varianta, tady vidím, ještě si počkat, tady když se podíváme, tak máme swing high, které předcházelo výběru liquidity, tady jsme vybrali likviditu, přišel impulzivní pohyb nahoru, který breaknul dokonce i tohle z toho high a pak vlastně pullback do gapu, takže tady se to dalo hrát s len s tím, jakoby se stupem tady z toho gapu, ideálně začátek toho gapu, nebo ideálně, já dávám začátky gapu většinou, nebo podle toho, jestli ten gap je obrovský nebo malý. Když je obrovský, tak to třeba dám o něco níž, ale když je takhle malý, tak určitě začátek, protože tam ten rozdíl v ceně není tak velký. Takže tady se dal dát vstup stopka pod to swing low, které tady vzalo tu likviditu, případně teda tohle, sto, ale tak to je asi jedno, ale klidně stačí asi tohle. A tady už u tohle z by se dal dát target klidně na tohle z high, risk rate ratio 2,5. Takže takhle nějak se to dalo odehrát líp. Samozřejmě kecám teďka do toho zpětně, ale mě jde o to, aby bylo z toho pochopitelný, jak nad tím přemýšlím, protože to přemýšlení u toho je furt stejný, ty setupy v podstatě jsou furt stejný, jenom je potřeba se naučit takový používat ty věci, koukat na to správně, abyste věděli, jakoby, který ten gap je správný, protože samozřejmě těch gapů je tady miliarda. Tady je další gap, ale bohužel zásah tohohle z toho gapu by znamenal ztrátu, nebo respektive shortování tohohle gapu by znamenal ztrátu, téměř okamžitou. Takže je dobrý e, vědět, kde na to prostě, nebo takhle, jak na to koukat a kde sledovat ty správné úrovně, kde je ten správný gap, který my chceme vidět zaplněný, ze kterého chceme vidět tu reakci. Tohle je ta nejdůležitější otázka. Že tady, když se pak podíváme, třeba na tohle 100, tak tady krásně můžeme vidět, že přišel ten impulzivní pohyb, pullback do gapu, který jsme nepřekonali a jedem dál. Tady zase vzniknul gap, zase pullback do gapu a jedem dál. Tady vlastně pak z těch gapů, jako by ta reakce je furt. Tady máme gap, bum, zásah gapu a jedem dál. Ve chvíli, kdy ta cena prostě nabere tenhle ten, tenhle ten prostě drive, tak pak ty gepy krásně fungují v podstatě bych řekl všechny, ale ne, jako není to pravidlem, že všechny, ale většinou ta reakce pak z těch gepů je opravdu taková, prostě jakou vy chcete, nebo na jakou vy prostě koukáte, jakou vy vyhledáváte. Teď ještě teda, abych se vrátil k tomu, nebo vrátil, teď už se k ničemu vrátit nebudu, teď si řekneme, co teda očekávám a jak to hodlám tradovat do budoucna, vře? Vlastně plán se v podstatě nezměnil, jak jsem říkal. Očekával jsem nějaký pullback dolů, odkud jsem chtěl longovat na range high, odkud chci zase shortovat na range low. Jednoduchý. A jedeme v podstatě podle plánu, jenom tady prostě ta exekuce toho setupu eh, za mě byla správná, jenom prostě bohužel to zrovna nevyšlo, ale dalo se naskočit znova, jenže ono to přišlo v 8 ráno. Já jsem tradil asi až do 4 takže, takže pak jsem šel spát, takže jsem tady v tomhle tom období ani nebyl. Uh, no, a takže vývoj je v podstatě podle očekávání. Za mě teďka, co je dobrý sledovat, tak určitě to, co vznikne tady, protože teoreticky, teoreticky, když tak na to koukám, máme tady tohle z high, které jsme vybrali, teďka impulzivní pohyb dolů. Pokud bychom to tady nějak breakli, tak by se to asi dalo shortovat už odtud, pokud bychom udělali něco takového, že bychom tady... O, to jsem udělal málo, pardon. Pokud bychom to breakli až pod tohle stolou, já ho zaznačím. Pod tohle stolou. A pak by přišel pullback tady do toho gapu, který tady teďka máme. Tak by to za mě asi bylo na short. S tímhle s tím... S s tím nastavením. Stop loss tady. Take profit. Take profit tohle z low. Určitě bych dával take profit sem. A ještě když se podívám. Ještě se podívám na tohle. A tohle je krátký, to asi ne. Ale asi, asi Si bych si dovolil vzít nějakou část tady, tady z toho, tady potom low. Pokud by teda ten setup vypadal takhle, a to risk ratio by se dělo, protože máme tady gap, máme tady swing low, takže likviditu, a zároveň tady máme nějaký, řekněme, support, protože tady to byla rezistence, a ve chvíli, kdy přijdem zpátky, tak teoreticky by mohl nastat, mohlo nastat otočení. Takže teoreticky tenhle setup, tady teďka vidím, že by mohl být OK, uvidíme. Ten jsem neměl úplně připravený, ale, ale nebo nesledoval jsem vůbec tady to, ale říkám si, že by to šlo hrát, protože přece jenom máme high time frame short, vzali jsme signifikantní úroveň, tady můžeme vidět, že jsme krásně vybrali, vybrali hodinový highs, dokonce čtyřhodinový vlastně swing high, čtyřhodinový tady zásah nějakého order bloku čtyřhodinovýho pak máme tady gap hodinový ze kterého právě přichází reakce pokud prostě by tady přišel ten breakout dolů samozřejmě on už v podstatě to breakout bude ve chvíli, kdy uzavřem tady, protože tady máme swing low já teď si, já to ještě přiblížím jestli to opravdu je jo, tady můžeme vidět že to je vlastně, tady to je low, tím pádem pokud uzavřeme takhle, tak už je to breakout teďka, tak záleží, tady by mi to asi nestačilo, tady bych, pokud bychom už se nedostali pod, jenom uzavřem tady a breakneme tohle, tak pokud se budeme vracet, tak tady bych asi tradoval leda v případě, že bychom se dostali až do tohohle je protože tady máme i Equilibrium, tím pádem Premium zóna je až, až tady nad tím. Takže tenhle ten gap by nebyl, nebyl e, dobrý na tradování za mě. Ale určitě za mě je fajn tradovat tohle, tenhle ten gap, takže budu rád, když se vysypem o něco víc, ideálně překonáme tohle stolou. A pak, když se sem vrátíme, proč je to pro mě dobrý? Protože tady máme gap i z téhle strany. Tady v podstatě tady ta zóna, tady ta zónička, kterou tady máme, tak byl gap jak tady, tak i tady a ve chvíli, kdy tady máme ten gap jakoby v obou stranách, tak za mě má to, e, dejme tomu, že je to, e, má to větší váhu. Jo, jsem se nemohl, nemohl jsem přijít na to dobrý slovo. Na, tak má to větší váhu pro mě, když tady máme gap z obou stran. Takže určitě, pokud uzavřeme takhle, tak za mě teďka, když se podíváme, tak už to určitě sedí. Tady můžeme krásně vidět, i kolik je tady. Takže úplně ideální, když prostě zaplníme tenhle ten gap, tak teoreticky short, short se stopkou tady, target, tohle stolou, risk rate ratio 2.8, úplně parádní. Za 14 sekund zavíráme, takže za mě asi tohle už breaknem, minimálně tohle to swing low, ale radši bych viděl tohle, takže uvidíme. Na to si asi počkám rovnou, no, tak asi příštích pět minut, jestli to breaknem. Každopádně teda tenhle ten setup mám v plánu. E, jinak další plán, no, myslím si, že už tam asi nedojedem. Tam nahoru, jak, jak to vypadalo, protože jestli přijde ten break tady, tak teoreticky budeme prostě pokračovat dolů, protože tady jsme jako ty podmínky asi už splnili. Vzali jsme nějakou likviditu zásadní tady nad tím swing high, tady jsme zaplnili ten hodinový gap, ze kterého přichází pravděpodobně reakce, pak prostě target jsou tyhle ty lows a tak dále a tak dále. Každopádně, pokud by tenhle ten setup jakoby nakonec nevyšel, tak určitě za mě, jak tady máme tenhle ten gap, zároveň tady máme tuhle tu konsolidaci, která je pro nás, tady jsem si ji zaznačil zase support, takže aktuálně je to pro nás rezistence. Dále pak, když se podíváme, natáhneme Fibonacci retracement, tady máme 50%, a to možná mám tady moc věcí. Tohle dám pryč, to asi nás nepotřebujeme tu uh, range vidět. Tohle vymažu. Tak, když se na to podíváme z tohohle z toho pohledu. Z tohohle z toho pohledu, tak tady můžeme vidět, že tady ten support je pro nás vlastně teďka rezistence, která je zároveň golden pocket, zároveň tady máme právě optimal trade entry zónu a tady a tady likviditu, tím pádem pokud bychom tady vybrali, boom breakout dolu, tak za mě je to prostě na ideální short z těch míst tady, stopka, tady bude asi záležet jak, jak agresivně bych to chtěl hrát a taky jak hodně vystoupáme, pokud vystoupáme nějak jenom takhle, tak bych hrál stopku tady nad tím high, pokud bychom e, vystoupali vejš, že by to bylo třeba takhle, tak bych to hrál normálně defenzivně a to tak, že bych to hrál tady a se stopkou tady nad tím swing high a target tady. Takže tady je víc variant, bude záležet prostě na tý price action, ale určitě, určitě tenhle ten setup mám v plánu hrát. A očekávání teda, já jsem ho zmiňoval i včera, i dneska řeknu to samý. V podstatě za mě pravděpodobně zásah gapu a pokračování dolů. Tohle je za mě očekávání, který v tuhle chvíli mám. Samozřejmě tím, že tady máme reakci aktuálně z tohohle z toho minigapu hodinového výběr likvidity, tak jestli to tady breaknem dolů, uh, jestli to breaknem dolů, tady to signifikantní low, asi budu čekat na tohle, tohle je pro mě jakoby ne úplně to, co bych chtěl vidět, takže tady asi chci vidět prostě, že uzavřeme pod tímhle, tohle je na mě malá konfluence, takže tady nebudu brát short teďka, ale až potom, co breaknem tady, takže chci vidět ještě ideálně tady něco takového třeba, pak breakout dolů, boom, pohyb nahoru, vybrání likvidity a poté pokračování. Takže až tady, až tady bych bral short se stopkou tady nad tím high a s targetem, s targetem prostě někde tam dole. Takže, takže tak. Takže tohle je, ten setup a jinak teda jinak leda ten setup, který jsem ukazoval tady ale aktuální bias je jednoznačně bearish, protože když se podíváme na daily time frame, tady jsme vzali signifikantní high, tady zaplnili jsme weekly gap, přišel breakout dolů s gapem, za mě je to prostě, tohle je za mě aktuálně potenciální scénář, který zatím mi neukazuje ta cena nic jiného. Samozřejmě jsme teďka na tady tom gapu, ze kterého přichází reakce, pokud to tady breakneme, No, tady už jsme to v podstatě breakli, ale mě zajímá, já chci vidět break tohle z toho high. Pokud breakneme tohle high na hodině, tak už zase budu mít takový vykřičníček, protože máme tady ten daily gap, ze kterého přichází reakce. Tady můžeme vidět, že nás drží, přichází reakce. A tady je high, které předcházelo výběru likvidity tady. Tím pádem tohle je high, který je pro mě rozhodující, jestli jsme bullish nebo bearish z pohledu hodinovky, čtyřhodinovky, a tohohle z toho gapu, jakoby v celkovém tom kontextu. Takže ve chvíli, kdy tohle z to breaknem, tak je to za mě platná reakce z tohohle z toho daily gapu a tím pádem začnu přemýšlet třeba o těch, o těch bullish setupech při nějakým pullbacku, ale zatím, zatím, to nevidím. Jakoby neříkám, že budu bullish ve chvíli, kdy zasáhnem tenhle ten gap, nebo tady jakoby když uzavřeme nad tím high. Neříkám, že budu bullish, ale už bych začal vyhledávat nějaký jakoby bullish konfirmace, protože za mě může se stát, že prostě přijde jenom ta reakce z toho gapu a budem pokračovat. A třeba i uzavřem nad tím. Takže tady bych s tím byl opatrný, ale určitě tuhle z úroveň budu sledovat, jak ta cena, jestli to propálíme, nebo jak tady cena bude reagovat a tak dále a tak dále. Takže tohle je aktuálně teda plán. Zatím jsem bearish a bullish budu, nebo o tom budu přemýšlet ve chvíli, kdy začneme uzavírat někde tady, nebo prostě nad touhle úrovní. Do té doby prostě určitě bearish. A aktuálně teda samozřejmě krátkodobě jsem byl bullish, ale vzhledem k tomu, že tady jsme teďka vzali ten hodinový gap a přichází pravděpodobně reakce, tak za mě to je prostě na pokračování dolů. Takže určitě, určitě prostě vyhledávání shortů. To je za mě všechno. Dneska FOMCčka vlastně, takže na to pozor opatrně s těma tradama těsně předtím. A jinak, jinak za mě je to dneska všecko. Pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, tak prásni like sem pod video, případně okomentuj nebo klidně hod nějakou kritiku, hlavně konstruktivní. A nebo sdílej, aby se dostalo i k těm, koho by tento obsah mohlo zajímat. A pokud tě zajímá více světa kryptoměn nebo tradingu obecně, tak dej odběr a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a dneska zeleným svíčkám. Zdár!